mají v podstatě už dost výraznou ztrátu na medailové příčky. Forhojsová je čtvrtá, Lobyševová šestá v průběžném pořadí po třech disciplínách, ale na tu třetí Lenstrahovou už Forhojsová ztrácí 15 vteřin. A především Lobyševová, ta není žádná excelentní vytrvalkyně. Forhojsová je na tom lépe, ale to by musela zajet opravdu úžasný čas, aby to by nemohla se ještě k těm medalovým příčkám přiblížila. Nesměla by jezdit, jak jezdí kola teď kolem 6.30, což ve vysněném času by mělo být něco málo pod 7.30, ale ona určitě jede na nejrychlejší čas, na těch 7.26.62. Vidíme, jestli se jí to podaří. Do cíle je ještě 6 kol. Ano, zatím nejrychlejší čas zajela Mari Hemerová z Norska, 7.26 a 62 setin. Lobyševa, že by byla papírově slabší na 5 kilometrů, zatím vypadá, že se holandské závodnice drží. Víme, co to s ní udělá dále. Do těch 3 kilometrů pak už začíná se lámat chleba a tam to začíná víc bolet a to udrží jezdit jednotlivý kola stejnoměrně, tak na tom je dobře. Julien Forhojsová se zatím udržuje mírný náskok, ale ten rozdíl je zhruba 1 vteřina. Forhojsová v loňském roce skončila 6. na mistrovství Evropy a 6. na mistrovství světa a 7. na mistrovství Evropy. Takže zatím ještě nemá medaily z žádného vícebojařského šampionátu. To je taková závodnice druhého sledu za těmi nejlepšími, které reprezentuje především Irene Wüstová. Katarína Lobyševová je v současné době nejlepší ruskou závodnicí. Její reprezentační kolega Ivan Skobrev získal zlatou medaili ve čtyřboji mužů. V závodě, který byl hodně a hodně vyrovnaný a Skobrev nakonec v závěrečných metrech toho závodu na 10 000 metrů získal ten rozhodující náskok a vyhrál. 3800 metrů bude mít za sebou Forhojsová, to znamená 3 kola do cíle. Forhojsová to stále drží, ty kola po těch 630. Když myslím si, že ruská závodnice Lobyševová, že jede dobře 36.5, nemá tam nějakou podstatnou, že by na kole padla třeba o vteřinu nebo i o víc, stále se drží. Myslím si, že jede slušný závod. Tak a teď už jenom 2 kola pro 26-letou Julien Forhojsovou. Znovu kolo 35.8. Stále to Forhojsová drží. A pokud nějak výrazně nespomalí, možná bude atakovat ten nejrychlejší čas 7.26, nebo by možná potřeboval ještě zrychlit. Maličko zrychlit. Snažila se to rozjet ještě na střídací rovince. Tak je vidět, že najednou ruské závodnice udělalo daleko větší kus než předtím. A ano, Lobyševová už to přece jenom ztrácí. Nebude to nejrychlejší čas. Forhojsová kolo před cílem 2. A Holanděni umějí zrychlit. Dostává zprávu o tom, jak si stojí. Forhojsová ale na Hemerovou měla velký náskok 40 vteřin, takže v každém případě půjde na první místo v průběžném pořadí. Lobyševová už o celou rovinku zpátky a Forhojsová nakonec třetí nejrychlejší 7.28, 49, Lobyševová 7.36, 44 a počkáme si, jak se to promítne do průběžného pořadí. Forhojsová je první, Lobyševová je druhá, obě odsouvají Mari Hemerovou na průběžné třetí místo. Forhojsová tedy na tomto šampionátu už neskončí horší než na
pátém místě a to je pro ní, když se tak dívám do historie světových a evropských šampionátů,